Přijde mi, že celý svět naprosto ignoruje jednu z největších investičních příležitostí téhle doby. Nemluvím konkrétně o umělé inteligenci, ale o těch dopadech, který umělá inteligence bude mít. Už teďka vidíme, že miliony lidí po celém světě přichází takhle o práci, protože nahradí buď to AI, nebo někdo, kdo umí dobře používat AI a vydá za 10 zaměstnanců. Právě kvůli tomuhle, tak dřív nebo později budou státy muset zavést nějakou formu univerzálního incomu pro všechny, kteří jsou doma a prostě nemají práci. Tohle se stane, dřív nebo později určitě. A v momentě, kdy se tohle stane, tak strašná spousta lidí, co bude takhle sedět doma, tak ztratí nějakým způsobem ten smysl života. Jo? To, že nechodíš do práce, prostě co já teda vlastně dělám, co já jsem, protože skoro každý z nás se identifikuje tím, jaký máme povolání, co v tom životě děláme. V momentě, kdy o to povolání přijdeš, tak ty ztratíš část sebe, část svojí identity. A právě tyhle lidi to prázdno muset nahradit něčím jiným. A já jsem přesvědčený, že to, čím to budou chtít nahradit, jsou hry. Přesně tak. Hry, jako je GTA 6, kde můžeš ten život začít žít znova. Kde i ty peníze můžeš vydělávat v reálném světě. A tohle se strašně dobře váže na právě tu věc, do které já investuju. A to je crypto gaming. Ještě než to vypneš, protože slyšel slovo krypto, tak tomu dej trochu šanci a nech mě tohle vysvětlit. Stejně jako dřív jsme všichni platili hotovostí, tak díky technologii jsme si postupně zvykli na to, že to máme na bankovním účtě a že platíme kartou a že to jsou digitální peníze. Byl to nějaký jako organický technologický posun, který jsme všichni přijali a řekli si, OK, to je výhodný, proč to nedělat. Gaming teďka, tak jako známe, a cryptogaming, který je na blockchainu, tak je úplně stejně organický posun dopředu. Je to prostě lepší technologie, která ti nabízí strašně moc nových možností. A právě z tohohle důvodu jsem přesvědčený, že cryptogaming, který teďka naprosto všichni ignorujou, tak dřív nebo později bude fakt jedna z těch nejlepších investičních příležitostí téhle doby. Že už teďka, když se koukneš na herní odvětví jako takový, tak je větší než hudební a filmový dohromady. A to jsou prostě hry, kde doslova pálíš peníze, kde si koupíš obrázky, flexíš tam nějaký skiny, ty obrázky nemají absolutně žádnou hodnotu, je to jenom vzduch, je to prostě vaporwave. A v momentě, kdy to napojíš na krypto, tak ty všechny ty asety, všechny ty obrázky, skiny, tak ty budeš moct vlastnit. Ty je budeš moct prodat na trhu. Ty budeš moct hrát tu hru a vydělávat si tím na živobytí. Takže právě tady tyhle lidi, kteří budou doma sedět bez práce, budou mít tu příležitost, aby začali nový život, ve kterém můžou vydělávat reální peníze, ve kterém mají nějaký takovej tu sociální interakci toho, že jsou prostě, hele, tady na tomhle levelu, ostatní jsou pod nima a tady už se zbytečně moc zakecávám, takže takhle to ukončím, ale schválně dej mě do komentáře vědět, co si o tomhle myslíš, jestli třeba na tohle téma to mám rozvádět víc a tak. Díky, že jsi to dokoukal, jsem. Čau.